Vydavatelství Tympanum uvádí audioknihu Ondřeje Kundry Novičok nebo Kulka. Jak umírají Putinovi kritici. Čte Petr Gojda. Mým zdrojům Předmluva Podvečer 17. dubna 2021 česká vláda oznámila, že policie odhalila příčinu masivního výbuchu muničního areálu ve Vrběticích. O sedm let dříve tu došlo k sérii explozí, při nichž zahynuli dva čeští občané a obyvatelé přilehlé vesnice a blízkého okolí museli být evakuováni, protože desítky tun vybuchlé munice létaly do vzdálenosti stovek metrů. Likvidace havárie a vyčištění oblasti stálo český stát téměř miliardu korun. Jak vyšlo díky práci České policie a Bezpečnostní informační služby BIS na jevo, nejednalo se o havárii, ale o sabotáž spáchanou příslušníky ruské vojenské rozvědky GRU. V té době jsem intenzivně pracoval na dokončení této knihy. Inspirovala mě k ní jiná násilná akce ruské FSB ze srpna 2020, kdy mě usnídaně překvapila zpráva. Alexej Navalny, jeden z nejvýraznějších členů ruské opozice, byl otráven. Současné dění v Rusku sleduje řadu let. Přesto mě útok na Navalného velmi zaskočil. Opravdu za ním stály ruské tajné služby, jak i hned spekuloval zahraniční tisk. Pokud by tomu tak bylo. Riskoval by Putin ostré reakce západních států a další ekonomické sankce? Nebyl to spíš někdo z ruských mafiánů nebo oligarchů, kterým opozičník drze šlápnul na kuří oko, když o nich natočil jedno ze svých investigativních videí? A proč útok přišel právě teď? Řekl jsem si, že tentokrát nechci o případu jako obvykle napsat jen další sérii článků. Pokud stáli za otravou navalného ruské tajné služby, Znamenalo by to, že ruská vláda v čele s prezidentem Putinem překročila další linii. I když už tu byl precedens. 27. února 2015 byl v centru Moskvy zastřelen opoziční politik a bývalý ruský vicepremiér Boris Němcov. Přestože se i tehdy spekulovalo o vině ruských tajných služeb, odsouzen byl Čečenec Zaur Dadájev. Nikdy nebylo potvrzeno, kdo rozkaz k vraždě vydal, Chtěl jsem proto útok na Navalného a další případy podezřelých vražd zasadit do kontextu a pochopit, proč by Vladimir Putin, potažmo ruská vláda, sahali k tak brutálním prostředkům. To jsem ještě netušil, jak doslova výbušná kauza zasáhne přímo Českou republiku. Mým cílem není podat vyčerpávající analýzu ruských tajných služeb. Chci jen na konkrétních případech ukázat, jak dnes hlavně ruská kontrarozvědka FSB a vojenská rozvědka GRU pracují. A to skrze nejvýraznější případy, jako jsou právě útoky na Alexeje Navalného, na dvojitého agenta Sergeje Skripala, na bývalého agenta FSB Alexandra Litviněnka a další podobné atentáty, o kterých jsem jako reportér psal už dříve do svého domovského týdeníku Respekt. Spolupracoval jsem přitom s mezinárodní investigativní skupinou Bellingcat a vedl rozhovory s desítkami investigativních novinářů, politiků, se členy tajných služeb a dalších bezpečnostních složek. Jejich svědectví a předložené důkazy vyjevují, že za těmito akcemi skutečně stojí ruské tajné služby a jejich speciální komanda, která mohou na cizím území operovat jen se souhlasem Kremlu v čele s ruským prezidentem. Jde o propracovaný systém likvidace těch, kteří jsou označeni za zrádce, nepřátele režimu, odpadlíky nebo prostě jen nepohodlné oponenty. A do teritoria, v němž působí, samozřejmě spadá i Česká republika. Kapitola první Strana šejdířů a zlodějů Bylo brzy ráno 20. srpna 2020. Pod letadlem ruských aerolinií S7 se po vzletu z Tomsku rozprostřela krajina západní Sibiře. Nekonečné lesy jsou tam na konci srpna temně zelené a pohled na ně musel vyvolávat uklidňující pocit. Oddával se mu jistě i Alexej Navalny, který se po dvoudenní pracovní cestě vracel zpět do ruské metropole. Sibirské regiony navštívil proto, aby tam na mítincích před blížícími se komunálními volbami osobně podpořil kandidáty, již měli šanci dostat se ve vybraných městech na posty radních a po letech nadvlády ruského prezidenta Vladimira Putina a jeho strany Jednotné Rusko sformovat politickou opozici, z ničeho nic ale Navalného paralyzovalo nesnesitelné horko. Požádal kolegyni o kapesník a znaveně si utíral orosené čelo, pak zamířil na toaletu. Chtěl se opláchnout, doufal, že ho to probere. Jeden z cestujících, který mobilem z okna natáčel záběry Sibiře hluboko pod nimi, náhodně zachytil poslední okamžiky, kdy byl Navalný ještě přivědomý. Než došel na toaletu, zhroutil se v uličce a bolestivě úpěl. Na palubě letadla nastala panika. Letušky přiběhly s lékárničkou a marně Navalného oživovali. Bylo jasné, že jeho zdravotní stav je velmi vážný. Kapitán letadla se proto rozhodl pro neplánované přistání v nejbližším větším městě, kterým byl jiho-sibirský Omsk. Zvolil nejkratší možnou trasu, šlo o minuty. Část cestujících byla k dramatu netečná, dál si hráli hry na svých elektronických přístrojích, Jiní dávali najevo nelibost, že cesta potrvá výrazně déle, než plánovali. Spolupracovníci Navalného byli v šoku. Nikdo z nich nepochyboval, že jde o pokus o vraždu. Letadlo začalo klesat na přistání, otrávený opoziční politik při transportu do sanitky ležel bez známek života na boku. Další náhodné video zachytilo jeho bolestí skřivenou tvář. Snímek Alexeje Navalného v komatu obletěl svět. Poslední, kdo s ním mluvil, byla jeho tisková mluvčí, Kira Jarmišová. Alexej má toxickou otravu, napsala na svůj twitterový účet krátce po přistání. Před rokem, když byl ve vězení, ho otrávili a očividně mu to udělali znovu. Nyní je v bezvědomí. Vše nasvědčovalo tomu, že Alexej Navalny tentokrát vražedný útok nepřežije. Na rudém náměstí stojí sousoší dvou lidí, kteří nejsou mimo Rusko příliš známí. Jejich jména znějí Kuzma Mínin a Dmitrý Požarsky. Každý rok počátkem listopadu přichází k bronzovým sochám Vladimir Putin, většinou spolu s hlavou pravoslavné církve, patriarchou Kirilem a dalšími hodnostáři. Putin položí květiny a pohovoří s církevními zástupci. Žádné další větší ceremonie se nekonají. Jde o Den Národní jednoty. Nový svátek, který Putin zavedl v roce 2005. Dříve se v listopadu slavilo vítězství Velké říjnové socialistické revoluce. Kníže požársky se zapsal do ruských dějin, když se jako nižší šlechtic neváhal postavit do čela vojska v takzvaném období zmatků, smutných desetiletích na přelomu 16. a 17. století. Dynastické spory a povstání tehdy doprovázela neúroda a hladomor a oslabení Ruska využili sousední země. Roku 1611 k velkému ruskému ponížení okupovalo Kreml polsko-litevské vojsko. Požarský tehdy vedl povstání vlastenců a nečekaně dobil Moskvu zpět. S obklíčenými nepřáteli neměl soucit. Slíbil jim beztrestnost, pokud se vzdají, když to udělali, většinu jich povraždil. Cílem Požarského ovšem nebyla milosrdná gesta, nýbrž po vznesení Rusy a sjednocení ruského lidu. Národ se semkl kolem nastupující dynastie Romanovců a země se vydala na cestu ke skutečnému impériu. Sám Požarský pak ustoupil stranou a dožil jako vážený, majetný člověk, na něhož se nezapomnělo. Když v roce 2012 Rusko porazilo ve fotbale výběr Polska, rozvinuli ruští fanoušci v ochozech transparent s jeho portrétem Tohle je Rusko, stálo na něm. Vladimir Putin se sice požarskému klaní, ale nezdá se, že by si z něj bral příklad. Alespoň ne v tom smyslu, že by věděl, kdy včas ustoupit stranou. V roce 2018 ve zmanipulovaných volbách po čtvrté vyhrál a to s rekordním výsledkem. Získal 77 hlasů při 68 účasti. Oficiálně pro něj tedy hlasovalo zhruba 52% oprávněných ruských voličů. V podstatě doživotní vládu mu pak umožnilo vyhlášení právně rozporuplného plebiscitu v létě 2020, jež vedlo ke změně ústavy. Tam mu teď umožňuje stát v čele Ruska dalších 12 let, přičemž současný mandát mu skončí za tři roky. V úřadu tak bude moci být až do roku 2036 a pokud toho využije, překoná o 12 let nejdéle sloužícího sovětského vládce, diktátora Josifa Vysarionoviče Stalina. Na konci jeho dlouhého mandátu by Putinovi bylo 84 let. Paralely s mužem z bronzového sousoší jsou zřetelnější, uvažujeme-li o Putinově historické roli, Současný prezident v očích veřejnosti zachránil Rusko z neveselého období zmatků a národního ponížení po rozpadu Sovětského svazu v 90. letech a proměnil zemi opět v hrdou velmoc. Putin není pro většinu Rusů jenom prezidentem, ale skutečným zakladatelem postsovětského ruského státu. Napsali ve své studii The Arrival of Post-Putin Russia, zrození postputinovského Ruska, přední bulharský politolog Ivan Krastev a bývalý ruský dizident Gleb Pavlovský. Od ruské anexe Krymu průzkumy veřejného mínění naznačují, že rusové vnímají Putina spíše jako postavu historických rozměrů než jako voleného politika. O Putinovi se nedebatuje. V podstatě nikdo nespochybňuje jeho prezidentskou legitimitu. Putin je konstanta. Obraz na zdi, který už není možné sundat. Ten obraz je ovšem stále temnější a hrozivější. Když se před 20 lety stal ruským prezidentem neznámý důstojník tajné služby KGB a lokální aparátník Vladimir Putin, nikdo nevěděl, jak dlouho zůstane u moci. Poměrně brzy ale začalo být jasné, že s jeho nástupem se Rusku zavírají dveře k proměně v modernější, otevřenou společnost které se před těžce zkoušenou zemí nakrátko a chaoticky otevřely za Putinova předchůdce Borise Jelcina. Nový prezident se vydal opačným směrem. Rozpad totalitního sovětského svazu prohlásil v roce 2005 v poselství federálnímu schromáždění za největší geopolitickou katastrofu 20. století. Později své prohlášení zjemnil, když řekl, že kdo lituje rozpadu SSSR nemá rozum. Ale komu to není líto, nemá srdce. Zároveň však metodou hybridní války ovládl Podněsteří, Abcházii a Jižní Osety, anektoval Krym, udržuje zamrzlý konflikt ve východních částech Ukrajiny a jeho represivní aparát daleko více než kdy dříve používá násilí proti svým protivníkům. Pro Evropany to začalo zprvu nevzrušivě, vzdálenými vraždami čečenských separatistických bojovníků na konci 90. let. Jenže pak za záhadných okolností začaly umírat známí ruští investigativní novináři. Putinovi političtí oponenti a kritici nápadně často vypadávali a vypadávají z oken. Naposledy v roce 2018 Maxim Borodin, který psal o úmrtích ruských žoldáků v Sýrii. V roce 2015 byl na dohled Kremlu zastřelen tehdejší vůdce protiputinovské opozice Boris Němcov a neúspěšně otráven opozičník Vladimír Karamurza. A násilí ruských tajných služeb expandovalo i do Evropy. Děsivou smrtí po otravě radioaktivní látkou zemřel v roce 2006 v Londýně bývalý důstojník ruské tajné služby a Putinův zarputilý kritik Aleksandr Litvinenko. V Bulharsku agenti ruských tajných služeb v roce 2015 otrávili tři významné bulharské obchodníky se zbraněmi. O rok později se v Černé hoře neúspěšně pokusili o atentát na tehdejšího prozápadního premiéra Mila Djukanoviče, který usiloval o připojení své země k NATO. V roce 2018 v britském Salisbury otrávili nervově paralitickou látkou novičok bývalého ruského agenta Sergeje Skripala, O rok později zastřelili uprostřed Berlína dalšího Putinova oponenta, Zelimchana Changošviliho. Opozičník Alexej Navalny měl být zatím poslední obětí. Navalného spolupracovníci od počátku nepochybovali, že atentát byl proveden se souhlasem ruského prezidenta. Ve vertikálním dělení moci v Rusku prezident rozhoduje o všech důležitých věcech. Pokus o vraždu vůdce opozice, který má dopad na dění uvnitř země a ovlivňuje vztahy s Evropou nebo Amerikou, takovou záležitostí nepochybně je. Řekl mi týden po navalného otravě opozičníků v hlavní ekonomický poradce Vladimír Milov. Navíc nervovými látkami, které byly proti navalnému použity, disponuje pouze Putinovi podřízená kontrarozvědka FSB, dodal. Stejně to vidí i znalec Ruska, americko-britský finančník William Browder, který na západě usiluje o zařazení skorumpovaných představitelů ruské moci na různé sankční listiny. Zprvu jako biznismen v Rusku dlouho podnikal, ale pak jej srážky s režimem proměnili v protiputinovského aktivistu. Browder se domnívá, že Putinovi vadila navalného rostoucí popularita. Proto svého oponenta nebo členy jeho rodiny nechával krátkodobě zavírat do vězení. Nikdy to ale nebylo nadlouho. Bál se, aby to neaktivizovalo více jeho podporovatelů. Teď se ovšem něco důležitého změnilo. Vysvětloval mi při jednom z našich rozhovorů. Braudra přesvědčili ekonomické výsledky, že kvůli masivnímu rozšíření nákazy koronavirem se ekonomika v Rusku propadla výrazněji než jinde a že to v neklidné společnosti ještě více zvýšilo napětí. Navíc poté, co kvůli sfalšovaným volbám došlo v srpnu 2020 k lidové revoluci v sousedním Bělorusku, se prý Putin začal obávat, aby jiskra neposlušnosti nepřeskočila do Ruska, na jehož dálně východním okraji v té době už několik týdnů opakovaně demonstrovali proti Moskvě tisíce lidí. Putin v Navalném nepochybně vidí člověka, který by povstání mohl zažehnout, myslí si Browder. Navalný ovšem není jen významným konkurentem ruského prezidenta. Populární opozičník se vládnoucí elitu v Rusku snažil oslabovat upozorňováním na její skorumpovanost, kterou dával do kontrastu s chudobou, v níž žije většina tamní střední a nižší třídy. Na svém YouTubeovém kanále pravidelně publikoval videa se zásadními korupčními odhaleními, ve kterých zdokumentoval mnoha set miliardové nelegální majetky vládních představitelů, Zjistil například, že tehdejší předseda vlády Dmitrij Medvedev vlastní prostřednictvím sítě charitativních nadací ovládaných blízkými spolupracovníky obrovské pozemky, horská střediska, byty, jachty a další luxusní majetek. Nebo odhalil, že rodina někdejšího generálního prokurátora Jurie Čajky má vazby na vražedný geng, namočila se do nelegální privatizace a neprůhledných stavebních zakázek. A i ona je obklopena velkými jiměním, jako je řecký hotel nebo vila ve Švýcarsku. Podobně třeskavá zjištění se týkala i různých regionálních představitelů Putinova jednotného Ruska nebo místních oligarchů, Součástí jeho poslední cesty do Tomsku, jak mi řekli jeho spolupracovníci, mělo být natáčení dalšího podobného videa. Těch, kteří se ho báli a mohli mít motiv mu ublížit, bylo tedy hodně. Politoložka Tatiana Stanovaja ve svém článku pro think tank Carnegie Moscow Center krátce po atentátu na Navalného upozornila, že možné iniciátory jeho otravil ze rozdělit do dvou skupin. První představují ti, na které se zaměřoval ve svých investigativních reportážích. Buď se mu mohli chtít pomstít, nebo ho chtěli zastavit před zveřejněním dalších videí. Do druhé skupiny pak zařadila osoby, které chrání Putinův režim, jenž z jejich pohledu není již nějakou dobu schopný řešit hrozby takového druhu, jaký představuje třeba právě Navalny. V roce 2015 na ulici přímo pod zdmi Kremlu zavraždili jiného výrazného opozičního politika, Borise Němcova. Jeho vraždu zorganizovali lidé, kteří měli pocit, že silové složky země nedělají svou práci. Také útočníci na Navalného možná považovali za nutné zasáhnout ve chvíli, kdy politická moc nedokáže jednat uprostřed rostoucí nejistoty ve společnosti. Píše Tatiana Stanova a v souvislosti s tím, že v Rusku vytrvale dochází k rozkladu státního monopolu na použití síly. Hráči na neformálním trhu prozatímních ochranných služeb se stále častěji pohybují na území, které bývalo doménou bezpečnostních složek. Různé klany mezi sebou bojují o šanci stabilizovat a chránit režim, přičemž opozice je nejsnadnějším cílem. I když v prvních týdnech nebylo jasné, kdo za atentátem stojí, Jedna věc byla od začátku zjevná. Pokus o vraždu Navalného ukazoval na nebývalou degradaci autoritářství v Ruské federaci. Putinův režim, respektive s ním spojení lidé, považoval za nezbytné sáhnout k exemplárnímu násilí. Už si nevystačil s běžnými diskreditačními akcemi proti svým protivníkům, jako bylo jejich očerňování v médiích, falešná obvinění ze spronevěry, různé formy represe nebo volební podvody – je zjevné, že nástrojem Putinova režimu pro řešení politických a společenských sporů je nyní i vražda. Alexej Navalny se stal výraznou tváří opozice po svém vystoupení v rozhlasové talkshow známého moderátora moskevského rádia Finam Jurie Proňka, v roce 2011 se v ní utkal s nepříliš známým poslancem vládní strany Jednotné Rusko, Evgeniem Fjodorovem. Jak se vám jeví Jednotné Rusko, zeptal se tehdy novinář Navalného. Velice špatně, řekl bez zaváhání Navalny, až moulal přitom pásek svých hodinek. Je to strana šejdířů a zlodějů. Každý vlastenec je povinen, ano já jsem vlastenec, udělat všechno proto, aby tato strana byla zničena dodal po krátké odmlce. Navalný se svou zkratkou šejdíři a zlodějové trefil do nálad velké části ruské veřejnosti. S přímočarou drzostí pojmenoval, co mnoho lidí dlouhodobě pálilo, všudy přítomnou korupci rozežírající společnost. Například studie Deutsche Bank z roku 2015, založená na údajích z Ruské centrální banky a Bank of England, tvrdí, že od roku 2006 ruští oligarchové přesunuli prostřednictvím tajných offshoreových transakcí do Velké Británie, jedné ze svých nejoblíbenějších zahraničních destinací, kde perou černé peníze, v přepočtu skoro 3 biliony korun. Některé z nich skončily v nákupech nemovitostí. V roce 2020 se Rusko umístilo ze 180 zemí na 129. místě v indexu vnímání korupce, který sestavuje protikorupční organizace Transparency International. V Evropě jde o jednoznačně nejskorumpovanější zemi. S přibývajícími roky Putinovy vlády bylo přitom stále jasnější, že se především mnoho ruských vládních úředníků a politiků topí v nebývalém korupčním luxusu. Jejich děti studují na drahých univerzitách na západě, kde jejich rodiče zakoupili další přepichová sídla. Přesvědčil jsem se o tom na vlastní oči v roce 2018, když jsem v Londýně pátral po majetku skorumpovaných ruských elit, Mimo jiné jsem se tehdy ocitl v ulici Highgate West Hill v severozápadní části Londýna. Stál jsem před popisným číslem 39, kde se nachází druhý největší obytný dům anglické metropole hned za Buckinghamským královským palácem. V 18. století tu stálo šlechtické sídlo. Ve 20. letech 20. století na jeho základech vznikl zámek Wittenhurst, který si pořídil pro soukromé potřeby magnát Arthur Crossfield, výrobce mídla. Místo vždy přitahovalo pozornost nejen pro svoji architektonickou krásu, ale i nádherné výhledy. Z rozlehlých zahrad lze odtud dohlédnout na velkou část londýnského centra a svého času se sem chodila kochat i budoucí královna Alžběta. Majitelé Wittenherstu, ukrytého v zeleně vzrostlých stromů, bývali různí známí boháči z anglické společnosti, ale to se v roce 2008 změnilo. Sídlo tehdy koupila neznámá offshoreová společnost Safran Holdings Limited se sídlem na britských panenských ostrovech. Dlouho se nevědělo, kdo je majitelem. Teprve před časem časopis The New Yorker zjistil, že firma je spojena s ruským oligarchou Andrejem Gurjevem, jedním z největších světových výrobců hnojiv, který se pohyboval v blízkosti ruského prezidenta. Cena domu, který Gurjev získal, se odhaduje na 9 miliard korun. Transakce proběhla v tichosti. Nový majitel chtěl zůstat v utajení. Znalci londýnského realitního trhu mi na základě svých informací řekli, že podle jejich domněnek může být koncovým majitelem dokonce sám Putin, ve Wittenherstu měl nocovat během své návštěvy olympijských her v Londýně v roce 2012. Sídlo má 25 pokojů s pozlacenými stropy, bazén, 70 metrů dlouhý baletní sál, masážní pokoje, tělocvičnu, kadeřnický salon, jacuzzi a spoustu dalších vymožeností. A zároveň je dokonalé po stránce soukromí. Dostat se za vstupní brány Wittenherstu je pro běžného smrtelníka v podstatě nemožné, přes dvoumetrovou cihlovou zeď není do vnitřního areálu z žádné strany vidět a vjezd uzavírají dvoje železná vrata. Ostraha nenechá nikoho ani nahlédnout dovnitř a o majiteli se rozhodně nechce bavit. Odejděte, vykázala mě nekompromisně. Stejně tak mě odmítl i mluvčí Andreje Gurjeva, Samuel Vanderlip, kterého jsem požádal o rozhovor. Když jsem se zeptal, kolik jeho šéf, jeden z třiceti nejbohatších Rusů, za Wittenhurst zaplatil, sdělil mi, že to není veřejná věc. Odpovědí je, že nebudeme reagovat. Gurjev rozhodně není jediný ruský oligarcha, který v Londýně přes neprůhledné firmy vlastní nemovitosti v miliardové hodnotě. Britské úřady v souvislosti s pohádkovými majetky některých ruských boháčů mluví o tom, že pořízení velké části z nich souvisí s praním špinavých peněz. Ke skutečně podrobnému prověření ale chybí politická vůle. Důvod dlouhodobé britské laxnosti k toxickým investicím z Ruska má své kořeny hluboko v historii. Už v době, kdy byla Velká Británie koloniální mocností, zbohatla řada Britů na otrocké práci v zámořských državách. Peníze vykoupené z neužíváním lidí tekly ve velkém do britské metropole a ta z nich prosperovala. Nikdo přitom neměl příliš velký zájem zkoumat, co je za nimi. V jejíž vysvětlení je samozřejmě komplexnější. Podle Olivra Buloua, experta na praní špinavých peněz, který svědčil na téma ruské korupce a jejího vlivu na Velkou Británii v roce 2018 před zahraničním výborem britského parlamentu, byla dalším mezníkem polovina minulého století. Druhou světovou válkou oslabená Velká Británie se snažila zvednout z popela. Libra byla slabá a londýnské finanční centrum City bylo frustrované, že většina důležitého biznisu se odehrává v zámoří na burze na Wall Street. Tyhle těžké doby se kryly s přemýšlením sovětského vedení, kam svěřit své valutové rezervy. Amerika jako úhlavní nepřítel nepřipadala v úvahu. Británie nabídla jako alternativu své city, a to bez větších kontrolních omezení a zvědavosti, o jaké peníze přesně jde. V 50. letech vznikla britská offshoreová teritoria na ostrovech v kanálu La Manche: Jersey, Guernsey, Sark a Alderney, přes něž se sovětské finance převáděly. Byl to výhodný systém, jimž Británie získávala finance a Sověti možnost maskovat přesuny špinavých peněz na západ. I Moskevská centrální banka měla vytvořenou skořápkovou společnost na ostrově Jersey. Sloužila představitelům vlády k ukrývání peněz a city začalo bohatnout. Odvrácenou stranou bylo, že do Londýna pronikali různí kleptokrati a začali si tuhle zemi kupovat. Řekl mi během rozhovoru v Londýně Oliver Bulow. Domy, které ruští miliardáři v Londýně vlastní, pokrývají plochu o velikosti deseti václavských náměstí. Rusové se koncentrovali hlavně v oblastech nedaleko královnina Buckinghamského paláce. Obývají honosná sídla ve čtvrtích Mayfair a Belgravia. Ulicemi projíždějí luxusní vozy. Na relativně malém prostoru je k vidění světově nejhustší koncentrace naleštěných Rolls-Royceů, Bentleyů, Jaguarů, Estnů, Ferrari nebo Porsche. Část místních ruských miliardářů zbohatla v nepřehledných 90. letech, kdy byl prezidentem Boris Jelcin a privatizovaly se velké státní podniky, což provázela korupce a rozkrádání kryté politickými konexemi. Druhá generace ruských oligarchů a miliardářů se zrodila za vlády Vladimira Putina. Jde o lidi z okruhu jeho známých z KGB, které sebou současný prezident vytáhl do nejvyšších politických pater. Řada ruských miliardářů své britské nemovitosti využívá nicméně jen několikrát do roka. Uložili v nich své peníze a zároveň tím, že tu jsou, získali na západě status, že jsou bezproblémoví a že tu mohou podnikat. Vyprávěl mi v jedné z londýnských kaváren Vladimir Ashurkov, ruský finančník, který před časem odešel ze své rodné země, aby se také usadil v britské metropoli. Nikoli však proto, aby tu ukryl své peníze. Dokud pobýval v Rusku, spolupracoval s Alexejem Navalným na rozkrývání korupce mocných Rusů. V poslední době se mu ale pokračování v téhle misi doma jevilo natolik riskantní, že raději odešel do exilu, odkud Navalnému dál pomáhal. Navalný dál v Rusku pokračoval ve svém boji a v několika odhaleních upozornil mimo jiné i na londýnské nemovitosti ruské vládnoucí elity. Boj proti korupci je v Rusku nebezpečná věc, zvlášť pro toho, kdo jej vede zevnitř Ruska,